Nejbližším spojem ve směru Praha Masarykovo nádraží je osobní vlak číslo 9418 linky S22 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 21 minutu. Nejbližším spojem ve směru Praha Čakovice je osobní vlak číslo 7766 linky S34 společnosti KŽC Doprava, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 22 minuty. Osobní vlak číslo 9418 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Milovice, Lysá nad Labem, Čelákovice Jiřina, Čelákovice, Zeleneč a Praha Horní Počernice. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 21 minutu přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 21 minutu. Osobní vlak číslo 7766 linky S34 společnosti KŽC Doprava ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 22 minuty přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Satalice, Praha Kbely a Praha Čakovice. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 22 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9418 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Milovice, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Osobní vlak číslo 7766 linky S34 společnosti KŽC Doprava ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany, který dále pokračuje ve směru Praha Satalice, Praha Kbely a Praha Čakovice, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7766 linky S34 společnosti KŽC Doprava ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Praha Čakovice, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 9418 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Milovice, Lysá nad Labem, Čelákovice Jiřina, Čelákovice, Zeleneč a Praha Horní Počernice. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 21 minutu přijel na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 21 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 7766 linky S34 společnosti KŽC Doprava ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 22 minuty přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Satalice, Praha Kbely a Praha Čakovice. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 22 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Nejbližším spojem ve směru Praha Masarykovo nádraží je osobní vlak číslo 7783 linky S34 společnosti KŽC Doprava, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 30 minut.
Nejbližším spojem ve směru Milovice je osobní vlak číslo 9415 linky S22 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 33 minuty. Osobní vlak číslo 7783 linky S34 společnosti KŽC doprava ze směru Praha Čakovice, Praha Kbely a Praha Satalice, pravidelný příjezd ve 12 hodin 30 minut, přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 30 minut. Osobní vlak číslo 9415 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany, pravidelný příjezd ve 12 hodin 33 minuty, přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Horní Počernice, Zeleneč, Mstětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem a Milovice, pravidelný odjezd ve 12 hodin 33 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 7783 linky S34 společnosti KŽC doprava ze směru Praha Čakovice, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 7783 linky S34 společnosti KŽC doprava ze směru Praha Čakovice, Praha Kbely a Praha Satalice, pravidelný příjezd ve 12 hodin 30 minut, přijel na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd ve 12 hodin 30 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9415 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Milovice, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 9415 linky S22 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany, pravidelný příjezd ve 12 hodin 33 minuty, přijel na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Horní Počernice, Zeleneč, Mstětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem a Milovice, pravidelný odjezd ve 12 hodin 33 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Nejbližším spojem ve směru Praha Masarykovo nádraží je osobní vlak číslo 5820 linky S2 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 51 minutu. Osobní vlak číslo 5820 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, Kolín Zálabí, Veltruby, Velký Osek, Libice nad Cidlinou, Poděbrady, Velké Zboží, Nymburk Hlavní nádraží, Kamenné Zboží, Kostomlaty nad Labem, Stratov, Ostrá, Lysá nad Labem, Čelákovice Jiřina, Čelákovice, Mstětice, Zeleneč a Praha Horní Počernice. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 51 minutu přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 51 minutu.
Vážení cestující, osobní vlak číslo 5820 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Stanice Praha, Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 5820 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Kolín, Kolín Zálabí, Veltruby, Velký Osek, Libice nad Cidlinou, Poděbrady, Velké Zboží, Nymburk hlavní nádraží, Kamenné Zboží, Kostomlaty nad Labem, Stratov, Ostrá, Lysá nad Labem, Čelákovice Jiřina, Čelákovice, Mstětice, Zeleneč a Praha Horní Počernice. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 51 minutu přijel na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 51 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9530 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 58 minut, který dále pokračuje ve směru Mělník. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 58 minut bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Nejbližším spojem ve směru Kolín je osobní vlak číslo 5825 linky S2 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty. Nejbližším spojem ve směru Mělník je osobní vlak číslo 9530 linky S3 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 12 hodin 58 minut. Osobní vlak číslo 5825 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Praha-Masarykovo nádraží a Praha-Vysočany. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 3 minuty přijede na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Horní Počernice, Zeleneč, Mstětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem, Ostrá, Stratov, Kostomlaty nad Labem, Kamenné Zboží, Nymburk hlavní nádraží, Velké Zboží, Poděbrady, Libice nad Cidlinou, Velký Osek, Veltruby, Kolín Zálabí a Kolín. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty. Osobní vlak číslo 9530 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží a Praha Vysočany. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 58 minut přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Satalice, Praha Kbely, Praha Čakovice, Hovorčovice, Měšice u Prahy, Zlonín, Kojetice u Prahy, Neratovice, Tišice, Všetaty, Malý Újezd a Mělník. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 58 minut. Upozorňujeme cestující, že na zastávkách Praha Kbely, Hovorčovice, Zlonín, Kojetice u Prahy, Tišice a Malý Újezd tento vlak zastavuje pouze na znamení. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9530 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Mělník, přijíždí na třetí kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. St-
Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 9530 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Praha Hlavní nádraží a Praha Vysočany. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 58 minut přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Satalice, Praha Kbely, Praha Čakovice, Hovorčovice, Měšice u Prahy, Zlonín, Kojetice u Prahy, Neratovice, Tišice, Všetaty, Malý Újezd a Mělník. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 58 minut. Upozorňujeme cestující, že na zastávkách Praha Kbely, Hovorčovice, Zlonín, Kojetice u Prahy, Tišice a Malý Újezd tento vlak zastavuje pouze na znamení. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 5825 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 5825 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží a Praha Vysočany. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 3 minuty přijel na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Horní Počernice, Zeleneč, Mstětice, Čelákovice, Čelákovice Jiřina, Lysá nad Labem, Ostrá, Stratov, Kostomlaty nad Labem, Kamenné zboží, Nymburk Hlavní nádraží, Velké zboží, Poděbrady, Libice nad Cidlinou, Velký Osek, Veltruby, Kolín Zálabí a Kolín. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 3 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Nejbližším spojem ve směru Praha Hlavní nádraží je osobní vlak číslo 9529 linky S3 společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9529 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Mělník, Malý Újezd, Všetaty, Tišice, Neratovice, Kojetice u Prahy, Zlonín, Měšice u Prahy, Hovorčovice, Praha Čakovice, Praha Kbely a Praha Satalice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 7 minut přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Osobní vlak číslo 9529 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Mělník, který dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Praha Rajská zahrada. Osobní vlak číslo 9529 linky S3 společnosti České dráhy ze směru Mělník, Malý Újezd, Všetaty, Tišice, Neratovice, Kojetice u Prahy, Zlonín, Měšice u Prahy, Hovorčovice, Praha Čakovice, Praha Kbely a Praha Satalice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 7 minut přijel na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 7 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.